Jsme kousek od Masarykova nádraží a za mnou je Desfurský palác. Ten název je opravdu správný, protože když vstoupíte dovnitř, tak zjistíte, že to není takovýhle jako činžák, který vypadá na zbourání, ale že to skutečně je palác, který má nádherný schodiště, nádherný velkorysý haly a je pořád v majetku hlavního města Prahy. Častokrát slýchávám, město už nic nevlastní, všechno prodalo, privatizovalo a nemůže nijak ovlivňovat, jak to tady vypadá, ale tady by mohlo. Mohlo by tuhle tu věc zrekonstruovat a přispět k oživení celé této lokality, ale zatím se tak neděje.